Takže ahoj, já vás vítám ze hry Take on Mars. Je to hra, která simuluje jakoby cestu na měsíc, zkoumání měsíce, pak posledně snad i nějakou simulaci jakoby základny na tom Marsu. Já už jsem to trošku hrál, připravil jsem si ten začátek, jsem už jakoby prošel tady v tomhletom prvním kráteru, se dá říct. Jsem splnil už nějaký základní úkoly, to je, že se tady jo, se vyslaly čtyři tyhle sondy. V každém rohu jedna ta sonda. Ty tam, nevím, monitorujou pravděpodobně podmínky, nebo možná, že je čeká ještě nějaký úkol, nicméně zatím tam jsou staticky na místě, jo, tohleto vpravo dole, to je jejich obraz. Samozřejmě já se na ně můžu přepnout, můžu je, koukám, i vypnout. Zapnout, vypnout a tady nějakou statistiku toho, kdy to bylo dané do provozu, kolik mi to stálo, kolik jsem z toho vydělal, že to má foťák, že to má baterky, jo, jejich stav a tak dále. Takže to je tak pro začátek. Nicméně my ještě vlastně tady v tomhletom prvním kráteru, který se pokusíme nějakým způsobem prozkoumat, tak jsme, abych tady získal tyhle ty nové úkoly, tak jsem za prvý teda musel vyslat tyhle ty čtyři sondy a pak jsem musel postavit nějaký modul. Ten modul jsem postavil. Samozřejmě, abych ho mohl postavit, tak jsem musel prozkoumat, vyzkoumat, vynalézt, nějakým způsobem odemknout určitý věci tady v tomto menu, v takovém tom technologickém postupu, vývoji stromu. Má to určitý odvětví, vždycky optika, elektronika, prostě robotika, tady je software, jo, prostě geologické věci, tady nějakou, jakože, ty letecké záležitosti, a tak asi pět jich je, tady v levém sloupci máte vždycky, co chcete, jako vy prozkoumat nebo vynalézt. Když to vynalézt, to je takový, no, ale tak jdeme tomu. Když na to kliknu, tak se on tady v tom stromu zobrazí, znázorní. Tady v tom stromu se vám takhle zobrazí a když na to kliknete, tak tady máte to popis, co to umí, nebo co to prostě má dělat. Tady máte cenu, kolik to stojí, a tady je čas, jak dlouho se to bude vynalézat. Samozřejmě ten čas tady třeba byl 16 hodin, takže jako 16 hodin tady čekat nebudu. Jsou tady dvě možnosti, a to tak, že máte zapnutý přeskakování času, anebo máte vypnutý to přeskakování času a je to jakoby obtížnější, ale jako tady 16 hodin čekat na jeden výzkum, no jako jasně, dalo by se, ano, proč ne, kdo to tak chce hrát, nemá s tím problém, nicméně mně se to tak nechce hrát, no možná pak někdy to zkusím hrát i jakoby s tímhletím
časem zapnutým. Takže prostě musíte vynalézt nějaký určitý ty věci. A pak... pak musíte jít do laboratoře, kde si to vozítko nebo jo, tady třeba mu vytvoří tohleto. Tohle to mám vytvořený, nebo respektive tohle to mám nahraný, tady už je upravený i s dalšíma modulema. A pro ten první, nebo respektive po těch čtyřech sondách, aby jsme dostali další úkol, tak jsem tam musel mimo tady těch základních, ale ty už jsem jakoby měl vyzkoumaný. Tak jsem musel vyzkoumat to jsou kamery, tohle jsou baterky, dvě kamery, jo, tuhle anténu, protože tahle anténa, co tady byla jakoby základní, tak nestačila, takže anténu tuším a hlavně tuhle tu analytickou nějakou jakoby stanici, což je tady tohleto vlastně, jo, tohle anténa, tohle je ta analytická nějaká potvora. Takže to se muselo vyzkoumat, namontovat a teďka jsme ve fázi, že vrátíme se teda do naší centrály. Tady tyhle ty zelené obrazovky, to jsou pohledy těch sond. Teďka jsme ve fázi, že teda zkusíme s tím modulem přistát. Zkusíme třeba tady ten. Uvidíme, jak to dopadne. Tady nám to píše, kolik z toho bychom měli nějaký prachy vydělat. Co k tomu potřebujeme? My tam pošleme tenhle ten. A vyslání toho modulu by mělo stát teda 310. Tohle mám ještě new. Tady koukám. To je moment, když dám tady tohle ten, tak já jsem ho tady zase postavil. Tady ho mám postavený. Já tam buď mohl dát. No moment, ale... Jo, mně by se ty úkoly neoznačily, kdybych si to auto nepostavil, jasně, takže to bude fungovat tak, že já si ho musím postavit, ale kdybych o něj přišel, nebo nějakým způsobem s ním někde uvíznul, nebo prostě ho ztratil, nebo já nevím, se prostě zničil, tak tady jakoby tou volbou předpokládám, že to bude nějaká jakoby rychlejší volba na postavení nového toho modulu. No to uvidíme, to zatím teďka dáme tenhle ten a půjdeme na to. No teďka bychom měli označit místo, kam chceme přistát, my to necháme ale tady u toho. A jdeme. Zapnu noční vidění. Tak, jestli bude něco vidět.
to zapnutý na automatický. Manuální jako ani zkoušet nebudu, protože to je tak citlivý, že to nemá nic na cenu. Metrů za sekundu jsme letěli, to jde. 3, 2, 1. No, vypadá to. Vypadá to, že jsme přistáli. Co s tím teďka? Tak předpokládám, že by se to mělo nějak otevřít a začít pracovat, ale on se neodpojil ani ten padák, který by se asi měl odpojit. Tak budu zkoušet. To otevřít nějak nebo zapnout. Jo, to byl ten, jo, aha, tak já Včkem. Jo, to byl ten modul, jakoby ten, ta, co nás neslo, a tohle to tady, tady jsme vypadli mimo kousek dál. Běží nám. Trysky přistávací. Jinak snad vypadáme, že jsme rozbití. To je spodní kamera.
Já bych se měl přepnout ještě tady do té normální kamery, do té, ale nevím jak zase. Tak teďka nevím. Se zdá, že jsme jako pořád v tom přistavovacím modulu, jako v tom přistavovacím ne modulu, ale jako v tom přistavovacím provozu. Že ty trysky by se měly už vypnout, ne, když přistaneme. Teď tady vpravdu jenom vychází palivo, takže čekat, když dojde palivo, jo. Zrušíme to, zkusíme to ještě jednou, protože to je na prdě. Tak já jenom doufám, že mám to auto už i s těma přídavkama všema. Send to Steam, tak na Steamu posílat.
předplatný, ale že jo. Potřebuju. Tak co? Co s tím? Jak s tím? To je divný, ale když už přeci prachy mám odečtený a nahraju to, tak bych ho tady měl mít, ne? Jako, že bych, jak to, že ho tady nemám. Se radši podívám, jak to, jaký fázi to tady je. Jo, ale nemám postavený, jo, mám tady čtyři ty sondy, ale nemám, nemám to auto, tak se podíváme. Jo, tak ale aspoň máme prachy teda. Máme prachy a máme auto. To je divný, ano teda. To je divný, jak to, že ho nemám. Tak ještě jednou to zkusím. Ne, safe, ne. Nahrát, nahrám tu. Tu poslední, jasně. A tady přeci musí to... No ne auto, ale ten modul být. Když dám, tak tady ho můžu odeslat na stream, a když dám tady nahrát, tak tady něco, tady něco je, ale... To je divný.
inženýrem tohle, tak no, to je kravina, tenhle mi nechcem, že jo. Tím chcem tam ten, takže se to udělám nějak. Já se vrátím do chvíle tady do té. Tam máme ty čtyři sondy a potřebujeme toto auto modul. Tak aspoň si ukážem, jenom kouknu ještě. Jasný, takže jdem do toho a postavíme ten modul teda. No tak aspoň to uvidíte, no. No, tady není. Takže dáme vytvořit novej. Jo, pozor, ale... Aha, tak ještě, tak my to musíme dokonce i víc zkoumat. To znamená, tadyhle ten sumo... ...ledr... Jo. No, tak to uvidíte asi celý dra. Šup, jo. Čas už začal běžet. Tady to taky. Tohle taky. Tohle. Tak. A... protože já už vím, že... tak budu potřebovat ještě tohleto. A to už to vím jenom díky tomu, že... protože předtím jsem právě už to zkoušel a bez toho mi to nedalo žádný ty další úkoly. Tak, to by mělo být všechno. Jo, a možná tu anténu. No, to uvidíme, to když to uděláme. A teďka právě, aby se nemuseli čekat, tak dáme tam bylo tuším 5 hodin. Nejdelší ten, ta součást trvala, takže dáme přeskočit. A teďka on nám to ukáže, a všechny ty jo věci, co jsme zkoumali. No, takže konstrukci vytvořit nový. Počkej, možná ještě. Ne, tak ne. Takže přeci jenom vytvořit prostě nový. Tohle to jasně, to je on. Jsme dali tuhle tu potvoru, tohle dáme sem, tohle to je spojený dohromady podle mě, jako v jednom, baterky, tam to dáme radši do všech, jo, ta anténa nám chybí, jo.
Já to neuložím, protože ono, když pak už do hotového auta, když do hotového auta, do hotového toho už jakoby modulu ho upravujete, tak to stojí mnohem víc, než když ho postavíte alespoň pro tu první věc, kterou potřebujete, tak jakoby kompletní, a pak hold pro další misi už se musí upravit a budete dostat prachy, ale jakoby teďka jo, potřebujeme prostě tu anténu, ty byly tadyhle. Tohle teď si najdem teda tu věc, kterou tu už máme, ale vy to. Tak ještě něco tady. Jo, tadyhle. 4.15. Všechno jasný. Tak dáme znova přeskočit 4 hodiny. A vlastně to bylo 4.15, takže 5. Tak snad teďka už by to mohlo být. Tohle to chceme teda, šup. Jasně, takže stanici. Ano, děcko dáme sem. Tadyhle to je ta anténa. Tu dáme sem. Tu kameru dáme sem. To je. Nebo že bychom to. Jo, aha, to pozor, tak telefokus. A tady vidím, tak to jsem, aha, tak to jsou, jo. Tak já myslím, že to je dohromady, jako by v jednom to mohlo prdla, jestli ono, jo, takže takhle oba dva teda. A baterky jasně máme všechny, protože tyhle ty nejsou vůbec tak silný. Jo, takže máme všechny volné místa obsazený, všechny ty věci jsme splnili, bude nás to stát 311. No, tak to musíme teda nějak popsat. Měli bychom mít, teďka můžeme vyzkoušet. Vyzkoušíme ho, uvidíme, no. Takže takhle vypadá náš modul. To je pěkný, jo, tady vidíme kamery v provnohoce.
Takže jak já se přepnu na té druhé kamery. No. Jo, já jsem... Hejde, takhle šup. To nevypadá. To nevypadá, že by to mělo něco. Standard, tohle. Tohle to je ta spodní. Jakoby ta... přistávací vlastně. Tohle to je nějaká... nějaká... nebo respektive... jaký je v nich rozdíl, by mě zajímalo. Jo, možná. Jo, to je, aha, to je přiblížený, jakoby. Jo, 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 jo. Tohle, jo. Mhm, jasný, jasný. Jo. Tady máme nějakou teplotu. Tlak. Jo, jasný. Tady dokonce můžeme ovládat i... kdybychom to teda uměli, tak můžeme ovládat i přes příkazový řádek, ale... to zatím neumíme, takže to používat nebudeme. Tadyhle vidíme. Energii. To je jakože asi jedno je příkon, kolik dostáváme ze slunce. No? Jo, kolik se generuje a tady bude spotřeba. Jasně. No. Jo, takhle dáme disconnect a vlastně ukončíme vlastně test. Takže my jsme to... my jsme udělali safe, ne? Teďka jsem se normálně lék, dobrý. Dobrý, dobrý, tak jdeme, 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 fofrem. Takhle. Back, vrátit a... a letíme na Mars. Kde pak máme ten kráter? Jo, a můžem. Tak ještě jednou. Změním kameru, aby jsme koukli jakoby ze třetí osoby na to přistání. Uvidíme, jestli bude vidět něco. Kdyby byl den, tak by to bylo lepší, jo. To odkoplo, už jo, jo. Tamhle on letí, jo, tamhle a my jsme tadyhle. Je, pěkně, pěkně. To je dobrý, že... to bylo dobrý. Na 30 metrů za sekundu to jde, to je dobrá rychlost. 6 metrů do dopadu, 700. Je, ne, to je vůbec. Takhle se uletěl.
Pětičku sekundu. Už budeme na zemi. 5 metrů do západu. Takže nás to netrefilo, opravdu. Ale proč on se... Kde jsme na zemi ještě? Proč on nechce přistát? To je jako předtím. Proč? Proč ono si to nevsekne úplně? Tak ale teďka nevím proč, jestli... Co jestli jsem kliknul na tohleto a ono se to... jako by zastavilo, no. No nevím, co je to, když stisknu F-ku, tak takhle je jakoby, že lítá kamera, ale co to má za význam, to nevím. To je, co s tím letím. A nebo nemáme energii, anebo musíme počkat, až dojde palivo, jo.
jakože se to vypnulo, reaktiv, ale přitom to nevypadá, že by se to vypnulo. Jo, a to jsou ty... To jsou ty čtyři ty moduly, co jsme se vyslali. Sakra. Tak teďka jo. Tak já zkusím počkat, jestli tady dojde palivo, že by se to nějak... A nebo jinak nevím, jak to s tím... Já nevím, tak se tomu nějak nechce. A hlavně se nemůžu propojit do těch kamer. Musím počkat, až dojde palivo, jo. No, tak moment, tak a teďka bychom mohli začít pracovat teda. No, a to si ale necháme na příště, takže jsme přistáli na Marsu.